Smaragdová je jednosměrná autobusová zastávka mezi pražskou čtvrtí na Barrandově a Slivencem. Její jedno jediné nástupiště nalezneme na čtyřpruhové ulici k Barrandovu. Míří směrem na západ a jediné, co nabízí, je trochu výhledu na pole a holiny Velkou hradu Butovice, Barrandov nebo kdo ví co. Kromě několika pěšinek do všech směrů je tu taky podchod na druhou stranu silnice. Ten nevypadá tak hrozně, ale přesto si většina lidí zkracuje cestu přes silnici přímo. Přestože opačné nástupiště neexistuje, můžeme na druhé straně silnice vidět očividný záliv pro autobus a další očividné znaky zastávky, takže můžeme jenom spekulovat, kdy tady naposled autobus stavěl. Zastávka je na znamení, ale je využívaná víc, než by kdo řekl. Kouzlo se skrývá po schodech za protihlukovým valem, kde najdeme sídliště řadových domků patřících Slivenci. Trochu nelogicky pochází jméno zastávky z ulice, která se nachází na východním kraji tohoto sídliště. Dříve tuto oblast obsluhovala linky 246, 247 a 248, ale od velkých změn v září 2012 sem jezdí dvě jiné linky, a to 120 z Nakýžecí Barrandova dál do Slivence a Lochkova a na nádrží Rodin a méně využívaná linka 230 z Barrandova do Slivence, Holině a ve Špičce do Řeporyjí. Pak ještě noční příměstská 601 z Barrandova do Slivence, Radotína až do Břechovic. Ve druhém směru jezdí pak linky přes zastávku Opálová na druhé straně tohoto sídliště. Zastávka na dálnici působí přirozeně ošklivě a nic převratného tu není. 46%.